A myslím, že jsme si dneska určitě bodově na prázdno nezasloužili odejít a prostě druhá třetina nastála zápas. Zbytečný góly, nedisciplinovanost. Nevím, čím prostě jsme vypadli na chvíli z role nebo ze zápasu, nevím, fakt nevím. A pak už jsme to nedohnali. No. Tak chyběl jenom gól, nebo nevím, dobrá střela, nějaká dorážka. Myslím, že šance jsme na to měli, dobrý úniky. Bohužel, no.